Dobrý den, dnes si povíme pár slov o svátostech. Řekli jsme si, že pro křesťanství tím jádrem nebo tím základním kámenem je osoba Ježíše Krista. Ježíš je vyznáván křesťany jako Kristus, jako syn živého Boha, jako Boží syn, který se vtělil pro spásu člověka. Dokonce v evangeliu se praví, že se narodil, aby spasil lidi před jejich hříchy, tedy aby je zachránil před jimi samotnými. V jistém slova smyslu takto můžeme chápat tyto řádky. Ale to vykupitelské dílo Kristovo, které spočívá ve křížové smrti a zmrtvých vstání, tak nějakým způsobem musí člověk v sobě samém realizovat. Musí to nějakým způsobem přijmout do svého nitra. Jakým způsobem se to děje? Drtivá část křesťanských společenství je přesvědčena o tom, že se tak děje prostřednictvím takzvaných svátostí. Svátost, neboli latinsky mysterium, tajna, tajemství, je skutečně tajemství sjednocení se člověka s Bohem. Tajemství života v Bohu. Tajemství ponoření se do živého Boha. Tajemství Kristova vzkříšení má naplnit život člověka. A to se děje skrze svátostí. Aspoň tak by znělo vyznání mnohých církví, zejména těch, které označujeme za tradiční neboli liturgické. V minulém videu jsem o tom stručně mluvil a uvedli jsme si pravoslavnou a katolickou církev. Samozřejmě jsem nezmínil společenství neboli církve, které klasifikujeme jako nechalcedonské nebo dochalcedonské, například koptská církev v Egyptě a vůbec v Africe, třeba v Etiopii, nebo arménská církev, nebo jakoby té, kteří mají jakoby velké zastoupení třeba v Indii. A samozřejmě i pro ně tím klíčem jsou svátosti. Ve svátosti člověk přijímá Boha do svého nitra skrze látku, která patří tomuto světu. Skrze takzvané symboly. Ale pozor, my v současné době velmi špatně rozumíme slovu symbol. My symbol vnímáme jako znak. Ale filozofie rozlišuje mezi symbolem a znakem. Znak totiž odkazuje na to, co plně vystihuje. Zatímco symbol odkazuje na to, co nevystihuje plně. Pozor, není to v neprospěch toho symbolu, právě naopak. Znak je prostě tím, co je sám sebou. Zatímco symbol je vytvořen jaksi splynutím dvou slov, syn, což znamená s, jako dohromady, a balo, hodit, jaksi spolu vhození dohromady. Je to, ten symbol je něco viditelného, co ale zároveň má neviditelný obsah. Když to řeknu ještě více jazykem filozofickým, je to něco, co je plně imanentní, ale zároveň má v sobě transcendentní obsah. Tím transcendentním obsahem je samotný Bůh. Totiž když se podíváme na svěcenou vodu, ta je třeba takovým krásným symbolem v tom pravém slova smyslu, tak ta svěcená voda se na první pohled neliší od úplně jiné vody. My nemůžeme nějak jakoby fyzikálními pokusy ověřit, že tato voda je svěcená. I když zrovna u té svěcené vody jsou mnohé hypotézy, že vykazuje úplně jiné vlastnosti. No prostě jde o to, že ten transcendentní obsah vy vidíte jaksi hlavně očima víry. Vy vlastně věříte, že v této vodě, ve svěcené vodě, na rozdíl od jiné vody, zvláštním způsobem, řekněme způsobem ontologickým, je přítomen Bůh. Jo? A to znamená, že ten symbol vlastně nám to vystihuje natolik, nakolik to dokážeme pochopit, nakolik to dokáže unést naše mysl. Prostě symbol, na rozdíl od znaku, odkazuje na to, co plně nevystihuje, protože odkazuje
nebo zprostředkovává nějakou úplně novou realitu. Realitu Kristova vzkříšení, realitu, která se nedá definovat nebo nedá se plně vystihnout. Dá se popisovat zejména nějakými básnivými vyjádřeními, protože život jako takový také nemůžete vystihnout nějakou definicí. Byť můžete ho stále více a více krásněji a krásněji popisovat. No a teď k těm svátostem. Právě když se podíváme na církve tradiční, takzvané liturgické, kam, jak jsem řekl, řadíme pravoslaví, katolicismus a vlastně ty nechalcedonské církve, tak se hlásí k systému nebo vyznávají systém sedmi svátostí. Zatímco v tom protestantismu ten je skeptičtější ve vztahu ke svátostem, ten spíše klade důraz na čtení a slyšení Božího slova, podle toho vlastně mění svoji jaksi životní morálku. Ale v protestantismu svátosti se také vyskytují, ale pokud se vyskytují, tak na nejvýš dvě. A to je křest a eucharistie, takzvané evangelijní svátosti, protože je o nich zmínka, explicitní zmínka v samotném evangeliu. No a když se vrátíme k těm církvím liturgickým, tradičním, které vyznávají systém sedmi svátostí, samozřejmě vedle toho mají i jiné posvátné obřady, kde právě dochází opět k setkání Boha s člověkem a Bůh žehná člověku na nějakou jeho činnost nebo na nějaké jeho etapě životní. Ale v těch svátostech k tomu průniku Boha a člověka dochází plně, dokonale. Takže křest. Křest je takový iniciační rituál vstupu do tohoto společenství. Křest je nazírán jako znovuzrození pro nový život, život v Kristu. Křest jaksi omývá nebo stírá všech, jaksi celý dosavadní život. Likviduje veškeré dosavadní hříchy. Je to ponoření se do živého Boha. Pak následuje biřmování, neboli konfirmace, doslova potvrzení, tak se tomu říká na západě. Na východě tomu odpovídá pomazání svatým mirem. Na východě, tedy jaksi v pravoslavné církvi, to miropomazání se děje hned bezprostředně po křtu. Jo? Takže vlastně křtí se dítě a hned po křtu je pomazáno svatým mirem. Na západě je tomu jinak, třeba v katolicismu právě k běžmování dochází, když ten jedinec dosáhne nějakého věku, takového řekl bych maturitního, a uskutečňuje to jedině biskup, pozor, ne kněz, i když kněz také může, ale musí mít na to zvláštní pověření, to málo o tom kdo ví, ale taková možnost existuje i v katolicismu. A vlastně